Ach jo, já mám hlad. A čím se Romové dříve živili? Myslíš, co vařili? Romský jídelníček byl dříve poměrně jednotvárný a chudý. Vařili především z mouky, omastku, brambor, zelí, zeleniny a někdy i z masa. No a když to všechno dáme dohromady, trojice nejtradičnějších romských pochoutek je jasná. Goja, halušky a holubky. No jo, když já nevím, co to je. Goja jsou opečená vepřová střeva plněná bramborem. Holubky jsou zelné listy plněné mletým masem a rýží. A halušky znáš? Ano, halušky znám s brinzou, se zelím nebo se špekem. Výborně. A jak je vidět, chutná jim dodnes. A nic jiného nejedí? Ale prosím tě. Co to vaříte? Halušky přece. Halušky ale pochází ze Slovenska. Je to slovenský recept, ale je to i tradičně romské jídlo. Vaříte nějaká tradiční romská jídla? Občas se dělají pišoty. Pišoty. To je něco jako pyroty. Plněné, každý si to plní čím chce. V naší rodině si to plní bramborem. Já to nedělám tak často, ale moje máma, rodiče. A zejména na Vánoce je to jedno z jídel, které se podává na stůl. A goju vaříte? Ano, vaříme goja. Často? Ne, často ne. Děti už to nejí. Ne. Teď už ta mládež, no už, my jako ty starší, jo, to jíme, vaříváme, ale už ty mladí to. Dcera třeba nejí ani halušky. No, na to nechce ty romské jídla. A co máte dneska na oběd? Dneska budeme čočkovou polívku a hranolky ze svět. No. Takže už víme něco o původu, historii, tradičních řemeslech, jídle. Ale co dneska? Jací jsou Romové dnes? Jak se mají? Co dělají? Jmenuji se Nataša Kokešová, jsem tady 10 let asistentkou pedagoga na základní škole v Masarykové, tady v Moravském Berouně. Studuju magistra sociální pedagogiku v Brně na Masarykové univerzitě prvním rokem. Jezdíme tam jednou za měsíc, máme výuku od 9 do půl 8 do večera v pátek a v sobotu. Takže dálkové studium? Dálkově, ano, dálkově. Jo. Tomi, jak se máš? Jsem Soňa Vavreková, jsem vdova a vlastním tady ten domeček, který mám v rekonstrukci. A kde pracujete? Pedagog asistent. Baví vás práce s dětmi? Hrozně mi to baví mi to, no. A vy jste také studovala? Já jsem chodila taky na to Masarykovou do Brna, no, ale jelikož už mám ten věk, že tak už jako bavilo mě to, no, bavilo. Nezanikne romština? No, tak to nezanikne nikdy. Jsou malé děti, ty už umí romsky mluvit. Jo, většinou teda romsky. No, a to prostě nezanikne. My jsme takový veselí lidé, no. I když máme problémy, tak když z toho nic neděláme, my se práci o čemu si dějeme. Ale já si říkám takové děti, no. Takže my, když máme problémy, my se tomu zasmějeme. Pořešíme to a ponadáváme a zase jsme. No. Počkat, co to slyším? Je zábava, romský ples.
Tak to vidíš. Přeci jen se Romové v něčem vůbec nezměnili. Tanec, zpěv Umějí se bavit. a jak.